Tak, čus borci, vítám vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Fonko, zkusíme Alkanovou taktiku na výhru. Budeme to hrát v rankedech, protože bych chtěl pušnout nějaký lepší rank, mám jenom gold. A ještě se podíváme do shopu. Jo a ještě, když zapnete Fortnite a máte propojený účet s Lego Fortnitem, nebo s Legem, tak dostanete tenhle nový skin. Ten skin není moc dobrý, ale dá se zadarmo, že jo. Jo. Přidali Juice, ten byl zadarmo a teď stojí 1600 V-Bucksů to stojí, ale byl zadarmo. Tak a ještě tenhle se emote, ten není úplně špatný, možná se ho i koupím. Potom Duma 2099, to je strašný skin, to nevím, kdo by si kupoval. Spidermana, to je ta nová gaming series spolupráce. A tenhle skin je z nich asi nejhezčí z tady toho. Potom přidali Axolotla, potom přidali nový Agency Renegades pack, což není špatný pack, ale stojí 490 korun, takže se moc jako asi nevyplatí. Podle mě se nejvíc vyplatí crew a tady ten starter pack, který si možná i na konci videa koupíme. Jinak ještě nám přidají nový ballistic mod, tady za 5 hodin. Se dám rovnou do favorite. Jestli z toho chcete video, tak mi napište do komentářů. Tak jsme ve hře, že nebudu mít moc lagy, ale jsem zapomněl změnit pickaxe a backblink, ale to je jedno. A rovnou tady vidíme kámo Ferrari skin, ten je mega vzácný tenhle skin. Snad by ho mohli zas přidat, až přidají Ferrari. Takže budeme zkoušet tu Alkanovou taktiku, takže si spadneme přímo sem nahoru a vlastně funguje to tak, že my spadneme sem nahoru, tady se nalutíme. A až pojede vlak, tak my budeme kempit v tom tunelu a prostě jako zabijeme toho borce, co tam bude a vezmeme si to mytický járko. Ale ono to mytický járko dostalo nerv a už asi zmenšili damage o 2 nebo o 1. Takže jako už se to asi ani tolik nevyplatí, ale není to pořád špatný, ale letí tam nějaký borec, tak já si půjdu spíš dolů, protože nechci hned umřít. Jsem letí docela dost borců, předtím jsem nikdo nelandil. Kámo, já mám nejhorší landing. Tak to je end. Jsem mrtvej. Vezmu zbraň a zkusím ho zabít. To nešlo. No, tak ta taktika už asi nebude tak dobrá. Tak jdeme do další hru, no. Tak zase padáme do toho tunelu. Počkej, kde? Jo, tady je. Spadneme takhle sem nahoru. Ona tam je prostě potom taková ta budka, kterou se svezete jakoby dolů. Ale ono možná je lepší kempit tam na tom okraji, já vám to ukážu. A skočit mu prostě přímo na hlavu. Jinak po Vánocích tak budu mít asi nový počítač, takže ty videa budou zase o dost kvalitnější. Určitě, jestli se vám moje tvorba líbí a chcete víc takových videí, tak mi hoďte odběr a like. Kamu zase tam letí nějaký borec, co to je? Vy tam nikdo nelítal? A kam teď mám jít asi? Ta Anton už bude dole. A ještě nemám moji zbraň. Počkej, on už jede vlak. No, to je super. Ne. Kamo, -4, jo. Nevím, no, zatím to není úplně dobrý, ale asi to bude tím, že nejsem moc rozehraný. Jsme v další hře a budeme zase padat teda do toho tunelu. Počkej, kde to je ten tunel? Tady do tohohle tunelu. Snad tam kámo nikdo nepoletí, nebo já už umřu. Já se asi budu rozehrát, až potom to natočím, nebo já nevím. Teď to, jo, letí tam kámo někdo. Ale mám každopádně nejlepší landing. Jasně, že tam letí borci zas. Počkej, se střelím ho. No tak on letí nám, dobrý. Tak dáme si tady ty slurpy. A jdeme dolů. Říkám, jestli tam někdo bude teď tady. Dobrý, není. Slyším kroky, ale. Teď to tady musíte takhle zakempit a počkat, až pojede ten vlak. A oni už to mi přijde, že už to lidi prostě znají. Už tady není. Bereme tohle.
tohle. A zdrám. No konečně se mi to podařilo aspoň vzít, ale doufám, že po mně nepůjde tam ten borec. To by nebylo vůbec dobrý. Vypadá to, že ne. Já bych potřeboval najít nějaký auto. Tamhle je auto. Ale moc se mi to úplně nechce. Ten borec vypadá, že po mně nejde, takže to je pohoda. A takže jako funguje to docela ta Alkanová taktika. Na to AR-ko takhle, že ho získáte brzo. A uvidíme ještě, jestli dáme ven, no. Jak určitě můžete psát do komentářů, co by jsem na videích měl vylepšit. A tak. A různý challenge. A takovýhle. Natěžíme matro. To je základ. A má doufám, že tady bude nějaká lepší brokovnice, protože oni tuhle sice buffly, ale ona jako bufflí tak, že asi o 2 sekundy přebíjí rychlejš nebo něco takového, ale stejně to brokovnice úplně k ničemu. Hrozně dlouho přebíjí, já vám to ukážu. Vystřelím a kámo, to přebíjí prostě 3 roky. Kámo, já bych stihl dojet do Prahy a zpátky. Je to strašná brokovnice. Tu podle mě nikdo nehraje. Kámo, tak co jsem dostal za laser? Co to je? Dead, kámo. A tak tam mi dala jináčí laser. Uj, tak teď jsem se lek. Tak nahýlujem se. No, já aspoň měla brokovnici. A kámo, asi vezmu tohle z toto. Fialový jako AKčko, nebo co to je? Prostě Fury ARko. Ono asi nebude špatný, ale docela mě láká si vzít tu katanu. Protože oni sice jako nerflej, ale nějaký movement, že ho potřebuješ. Já si vezmu tu katanu radši. To bude lepší. Ale borec měl jako dost dobrý aim. Víš, co bych dal za bomby, kámo. Měl jsem reálně 100 na 100. A mi prostě dal za 120, kámo, pár nábojem. Nevím, jestli chci jít úplně pro tuhle věž na tu zónu, tam asi bude dost lidí. Ale tak jako jo, vezmu si, že jo, proč ne? No já zkusím přijet. Kámo, 75 autem. Dead. Můj aim. Jo, když tak ještě tuhle dvouhlavňovou brokovnici, tak kam ono z něj padá fialový. Tuhle dvouhlavňovou brokovnici, tak taky buffly. Měla by dávat asi o 15 nebo o 10 větší damage. Má jsem nevzal tu kartu. A jako podle mě se stejně nevyplatí hrát, protože hrozně jako dlouho, má to jenom 2 náboje a když to vystřílíte, tak to prostě furt stejně dlouho Ne. Ale věří si borec. Full box, GG. Dead. Kamal, taky jsem se holek jak blázená, tam jdu dát tu kartu. No a jde po mně ještě Merelon.
Ale Biga neměl, škoda. Tak dáme si pro jistotu medkit. Víme, kde bude další zóna, takže půjdeme rovnou do další zóny. Ale někde tady je ten medailon a to se mi vůbec nelíbí. Další zóna bude tady, tak jdeme tam. Vždycky zapomínám, že mám tu katanu, že můžu běhat s tou katanou, že budu rychlejší. Dotěžíme dřevo, že máme full matro. All good. Ještě lepší broku by to chtělo, Biga. No pohodička. Na tom medailonu se budu radši držet dál, protože si myslím, že to bude dost dobrý hráč. Tam lezí auto. Vlak tady jede. Komu kolik teď dostávám XPček? Ta další zóna tady bude až tady. OK. Tak jdeme až tam. Dám na borac. A já mám nejhorší aim. Kamo, proč mi přijde, že všichni mají nejlepší aim? Jaký jsem zastal bomby? Jau, on je v tom buši. Kámo, já dostával z obou stran, že jsem měl lagy. No tak jo, tak to asi bude pro tohle video všechno. Vin se mi bohužel dát nepodařilo, ale myslím si jako, že určitě, když budete rozehraný a budete mít víc času, jak já už teď moc času nemám, tak určitě Vin s tím dáte.